To je první hrdina. Tak na hrdino. Hele, kuk, tak jdeme. Já už jdu, Neli. No, ty nebudeš. To se neboj, Žena, ani trošku, tak mě žádný na roh. Doopravdičkej se bojíš? Doopravdičkej se bojíš? Já se nebojíš? Je to hezky, doopravdičkej se bojíš. A za odvahu, pojď. Neboj se, já si jí neboj. A řekni díky. Hele, to mi spadlo. Hele, a jde teď hrdina. Hej, šikovnej, to je celý tatínek. Nazdar, chlapče.